se vám vybaví, když se řekne nejnovější tramvajová trať? Já doufám, že jedna nebo dvě z těch, o kterých bude tento díl adventního kalendáře. Obě tyto tratě vedou od Anděla na jih. Nejprve ale k té na Radlickou, která vede stejnojmenou ulicí přes nudné zastávky Křížová, Braunová, Laurová, škola Radlice až ke smyčce Radlická, kde končí sedmička a posilová 21. K většině není co říct, ale k Laurové ano. Většina z vás ví, co je zvonařka a čím je zvláštní. Jedná se o typ obratiště zvaný tramvajový trojúhelník neboli triangle. Zvonařka je v České republice unikátní, ale do roku 2007 byl triangle i zde. Ještě mi ale dovolte se vrátit ke Křížové, odkud můžeme po lávce nad severním nástupištěm přejít k velkému smíchovskému terminálu, kde najdeme i trať na Barrandov. Kromě dvou autobusových smyček a nádraží, zde nalezneme i tramvajovou smyčku, která se využívá hlavně při mimořádném strčení troleje v podjezdu. Tato trať pokračuje při zastávku ČSAD Smíchov ulicí Nádražní až sem na Lihovar. Tento úsek by se měl příští rok překládat blíže k železniční trati a někde odsud by výhledově měl víc Dvorecký most do Podolí. Dále trať pokračuje přes zastávku Zlíchov až k běžně nepoužívané smyčce Hlubočepy, kde už začíná rychlodráha. Celý tento úsek trati má společnou jednu věc, a to způsob zavěšení trolejí. Ty jsou v celé délce kromě zastávek zavěšeny na půlkruhových sloupech. A naopak každá zastávka se něčím liší od těch ostatních. Tak například Hlubočepy jsou v porovnání s ostatními jednoduché a bílé. Dále trať vede okolo zastávky Terasy přes 700 metrů dlouhou estakádu, přes Dalejský potok, Hlubočepskou ulici a trať do Rudné u Prahy. Poté vede po travnatém pásu až sem k zastávce Geologická, která je taktéž jednoduchá, ale je žlutá. Další zastávky už tak jednoduché nejsou. Následuje totiž obrovská modrá k Barrandovu a červená Čeplinovo náměstí, po kterých následuje už jenom obyčejná zelená poliklinika Barrandov a pak už jen smyčka sídliště Barrandov, kde končí 4, 5, 12, 20 a noční 94. A na závěr mi dovolte stručný osobní názor na celou tu kontroverzní trať. Souhlasím, že úplně takhle by tramvajové zastávky vypadat nemusely. Ale na druhou stranu, pan Kotas chtěl oživit nudné sídliště, což se mu podle mě podařilo.